Krásný den, já vás všechny opět vítám u mého nového videa. Dneska bych se s vámi chtěla podělit o tom, jak se u mě projevuje těhotenství od úplného začátku, co jsem vůbec vlastně ještě ani nevěděla, že jsem těhotná, jaký první příznaky byly, až po současnost, já jsem momentálně v nějakém 18. týdnu, takže bych se ráda rozpovídala o tom, jak se u mě to těhotenství projevuje. Možná se, nebo pravděpodobně si myslím, že se ve spoustě těch projevů se mi poznáte. Některý možná nemáte, bude vás to třeba zajímat. Tak věřím, že se zase dozvíte třeba něco nového. Tak úplně první příznak, který jsem měla, nebo projev těhotenství, který jsem měla úplně na začátku, ještě než jsem vůbec věděla, že jsem těhotná, tak byla zácpa. Já jsem nikdy netrpěla na zácpy, vždycky jsem měla bezproblémové trávení, ale nějak tím, jak jsem otěhotněla, tak najednou začala ta zácpa. Takže to byl takový první ukazatel toho, že asi pravděpodobně bych mohla být těhotná, ale nevěděla jsem to ještě, ani by se to ještě nedalo zjistit, že to bylo opravdu víceméně hned. A na tu zácpu, ona často bývá dost taková nepříjemná, tím, jak já jsem to jako předtím neznala, tak opravdu teď mám pocit, že to není nic moc, když se člověk nemůže normálně dojít na záchod. Takže jako není to moc příjemná záležitost. Ale na zácpu určitě, to asi možná víte, všude se o tom píše, pomáhá vláknina, takže hodně ovoce, zeleniny, mě pomáhá úžasně jabko, to mi krásně pročistí střeva. Pomáhá mi teda také mléko, které má u mě taky jako projímavý účinky, takže ráno, když si dám něco s mlékem, třeba jenom sklenici mlíka, tak to mě krásně prožene, takže potom se dojdu opravdu dobře na záchod. Doporučuje se taky hodně pít, pokud trpíte na zácpu. A skvělý je taky pohyb. Takže projít se, hýbat se, já když se cvičím jogu, tak krásně se mi zase rozhýbou ty střeva. Takže to určitě doporučuji, to pomáhá na zácpu. Někdy je ten problém takovej, že je potřeba ho už řešit s lékařem, takže pokud to tak je, tak určitě si pokud teda máte dlouhodobý problém a bolí vás hodně třeba břicho a tak si zajděte normálně ke gynekologovi, gynekoložce a řekněte jí ten problém a ona vám napíše nějaký léky na to, které jsou vhodné pro těhotný. Další, co jsem pozorovala v těhotenství, byly samozřejmě nevolnosti, to určitě každá z vás znáte. Já jsem je neměla naštěstí nějak moc dlouhý, u mě trvaly asi nějakých 14 dní, nějaký 6. 7. týden, pak jsem měla asi týden klid a pak ještě chvilku v 9. týdnu a pak už to začalo ustupovat a bylo to v pohodě. O nevolnostech jsem se už trošku rozpovídala v prvním videu, že to nechci moc protahovat, ale každopádně určitě každá to znáte, takový ten pocit žaludku na vodě, jak když to přeženete s alkoholem, je to takový nepříjemný, nikdo zvrací, já jsem teda naštěstí nezvracela, takže to bylo bez problémů. A občas teda mám nevolnosti i teď, ale minimálně spíš jako je to takový jako jednorázový. No, takže to jsou nevolnosti, ještě bych jim teda řekla, to už jsem taky zmiňovala, že teda nejsou to určitě jenom ranní nevolnosti, ale jsou to celodenní nevolnosti. Spíš mi vždycky začalo být špatně ta čtvrtá hodina až potom do večera. Tak, další, co s tím možná i souvisí, je nechutenství. Někdo má takový ty spíš pocity žralosti, že musí to jako hodně jíst, má pořád hlad. U mě to už od začátku úplně naopak. První 3 měsíce jsem nemohla vidět skoro žádné jídlo, vždycky jsem si něco třeba je uvařila a během toho vaření jsem úplně na to přestala mít chuť, takže to bylo taky blbý. A to nechutenství víceméně, nebo už to není úplně nechutenství, ale rozhodně u sebe nepociťuji takovou to jako žravost a pocit, že bych chtěla to hodně sníst. Naopak spíš mám jako, spíš se musím do toho jídla trochu nutit. Takže nemám úplně chuť na jídlo, takže je to taky blbý, já jsem se hrozně těšila na to právě, až si sednu a budu mít furt něco chuť a hlad a budu furt něco jíst a nějak se to zatím nedostavuje, takže doufám, že to třeba ještě přijde. Další, co jsem jaký byl u mě projev těhotenství, taky problém těhotenství, bylo krvácení, o kterém jsem se už rozmluvila také v tom prvním videu.
To krvácení dneska je docela běžný, bohužel potýká se s tím snad polovina žen. Většině případů nějaký slabý zašpinění, lehký krvácení nic neznamená, většinou buď to nějaký hematom, nebo z děložního čípku se může krvácet. Myslím si, že ve většině případů to nic není, ale samozřejmě v nějakých případech to může být i něco závažnějšího, může být něco s tím plodem, může to značit začínající nebo probíhající potrat, takže určitě bych to nepodceňovala a zašla bych si buď na pohotovost nebo ke své gynekoložce, gynekologovi, aby vás prohlídli a řekli vám, jako z čeho teda to krvácení pochází, abyste měli jistotu. Další, co je takový typickým projevem těhotenství, je únava. U mě byla docela velká, ty první 3 měsíce, kdy opravdu jsem byla taková jako chodící mrtvola, prostě jako polehávala, do toho ještě mám docela nízký tlak, takže se mi tak jako motala hlava často, byla jsem taková malátná, neměla se vůbec ničemu chuť, vůbec jako se mi nechtělo nic dělat, takže to. Občas jsem unavená teda i dneska, nebo dneska teď v tom druhém trimestru, už to není tak hrozný, ale rozhodně nevydržím tak dlouho, jak jsem třeba vydržela před těhotenstvím. Už člověk má jako víc energie v tom druhém trimestru, ale rozhodně teda dřív před těhotenstvím jsem šla spát třeba, nevím, mezi 10 a 11 a teď už jsem prostě v 8 unavená a už cítím, že jsem taková jako, že bych šla spát. Takže nevydržím rozhodně už tolik, co dřív, i mě víc vyčerpávají různý jako běžní aktivity, co jsem dřív dělala, tak teď mě to mnohem rychleji vyčerpá než dřív. Bohužel, ale člověk by řekl, že pak člověk jde hned spát, že krásně se mu spí. U mě to bohužel tak, že já se lehnu do postele a mám problém usnout. Do toho se ještě docela často budím, mám lehký spánek a v noci pořád chodím na záchod a pořád musím pít. Nevím, čím to je, já se snažím pít přes den docela dost, ale nevím proč, ale prostě v noci mám tendence mnohem víc pít, takže já se třeba 5x-6x za noc budím, abych se fakt napila. Ještě úplně cítím, jak mám sucho v ústech, sucho v očích. Prostě jsem jako opravdu cítím, že jsem taková vysušená v noci, takže se musím hodně napít. A pak samozřejmě furt chodím na záchod. Takže to je takový blbý, ta nespavost v tomhletom. Zdají se mi mnohem víc sny, než se mi zdály dřív. Mě se teda i dřív docela dost zdály sny. Ale teď je to víc a hlavně ty sny jsou takový jako divočejší, takový jako děsivější někdy. Hodně se mi zdají jako erotický sny, což bývá častý, si myslím, v těhotenství. Nebo aspoň se o tom takhle četla a slyšela, že to bývá častý. A jsou to erotický sny, kde figuruje jednak můj manžel, ale někdy tam figurují i jiný osoby. Což mě někdy děsí, doufám, že manžel se na to koukne na tohle video. Není to nic, jako, co by se zakládalo na realitě, rozhodně nemám k tomu žádný důvod, aby se mi něco takového zdálo, ale hold prostě té hlavě člověk asi neporučí, takže se mi zdají erotické sny s jinými osobami. Zdají se mi sny i o tom, jak jsem teda těhotná, zdají se mi hodně sny o tom, jak jsem porodila. Často jsou to takové jako obavy, že třeba se mi zdá, že mám dítě teda a že jsem ho třeba už měsíc nenakojila, nebo že jsem prostě zapomněla mu dát najíst. Zdá se mi, že jsem to dítě třeba někde zapomněla, pak jsem vzpomněla, že mám dítě. Zdá se mi taky, že mě třeba manžel opustil, nebo že se našel někoho jiného právě, když jsem byla těhotná. A zdá se mi jednou takový úplně jako divný sen, že jsem porodila černou kočku. Hrozně jsem se divila, že jako lidi můžou porodit zvíře. Takže to byl takový jako asi nejděsivější sen, opravdu hrozně živý, že mi přinesli, že jsem prostě porodila černou kočičku, takže to bylo fakt hrozný. No, s tou únavou ještě souvisí jeden takový problém, který jsem měla ještě před těhotenstvím. Schválně mě zajímalo, jestli třeba některá jste tím taky trpíte, prý v těhotenství to bývá docela častý, že se to objevuje. Já jsem to měla teda už před těhotenstvím a to je syndrom neklidných nohou. Nevím, jestli jste o tom už někde slyšeli. Je to takový jako onemocnění údajně neurologického charakteru. Je to jako jedna ze spánkových poruch a je to onemocnění, kdy když jste večer nebo i v noci v klidu, už nemáte třeba nic na práci, sednete si třeba na gauč, koukáte na telku a tak, tak vám začnou tak divně pobolívat nohy. Je to takový jako pocit, jak když
vám dává někdo lehký výboje do těch končetin dolních a máte tendence nutkání s těma nohama pořád nějak pohybovat, nějak se protahovat, vytřepat je, musíte se pak třeba i projít, že opravdu jak jste v klidu, tak ty nohy vás začnou takhle zlobit. Nedá se moc popsat úplně, co to je za bolest, ani jako ji nějak přímo lokalizovat. Je to prostě v celé té noze taková divná, není to křeč, ale opravdu takový, jak když lehký výboje a máte tendence s těma nohama furt jako nějak pohybovat. Já jsem na tohleto trpěla už před otěhotněním. Nikdy jsem s tím teda nebyla za žádným odborníkem, takže neberu na to žádný prášky nebo tak. Zatím jsem to zvládala v pohodě, tak nějak jsem vždycky věděla, že když to začalo, tak musím jít spát. A pak to hned, jak jsem si lehla, tak to bylo v pohodě, přestalo to. Ale teď v těhotenství se to zhoršilo a mívám to jednak dřív, to znamená, že opravdu třeba už v 7 hodin to začnu cítit, ale v 7 jsem ještě nechci jít úplně spát, chci se věnovat manželovi a tak. Chci s ním trávit nějaký čas, když přijde z práce, takže chci vydržet co nejdýl, ale opravdu někdy je to těžký kvůli tomu. A začala jsem to pociťovat i v noci, což jsem předtím nikdy neměla, a teď v těhotenství se mi stává, že se v noci zbudím a opravdu to cítím, že mi ta noha bolí, a, nebo nohy, ono většinou se střídá jedna nebo druhá. A je to opravdu nepříjemný, pak se jako špatně spí, já se musím třeba projít po bytě. Není to nic moc, takže mě třeba dejte vidět pak do komentářů, třeba na Facebooku, nebo kde se budete na to video koukat, jestli tím některá trpíte a jak to třeba řešíte. Ono se to dá řešit i nějakými léky, ale to zatím nechci nějak moc řešit, uvidíme, kdyby se to nějak víc zhoršilo, tak asi potom bych to nějak řešila a dala bych vám třeba vědět, jak to dopadlo. Ještě já jsem zmínila suchost, kterou mívám v noci, ale obecně musím říct, že suchost se mnohem zhoršila v těhotenství u mě. Já jsem byla vždycky suší typ, měla jsem problémy se suší pokožkou, ale teď se to zhoršilo mnohem, že opravdu jsem si hodně mazat, mě pomáhá arganový olej, tím se hrozně ráda mažu, ten krásně promastí celou tu pokožku. A do očí třeba musím opravdu používat mnohem víc kapičky oční, zvlhčovací. Já jsem měla s tím problém už předtím, ale zase teď v tom těhotenství je to všechno nějaký intenzivnější, takže mnohem víc mě to trápí, ta suchost, a je to nepříjemné, že celkově suchost celého těla, vlasy, oči, celkově, i když se snažím hodně pít, snažím se tak nějak mazat, když já jsem na to trochu jiná, to mazání, ale snažím se, tak stejně ta pokožka je jako hodně suchá a oči, vlasy. Pak ještě moje pokožka je o hodně citlivější, než bývala dřív. Taky jsem trpěla na citlivost pokožky, hodně se mi po parfémovaných sprchových gelech dělaly pupínky na hrudníku, po šamponech zase, velmi často i po přírodních šamponech se mi dělaly taky, že mi svěděla hlava bezprostředně po umytí. Takže jsem to musela řešit, takže jsem si koupila nějaký šampon z lékárny, který je určený přímo pro suchou a citlivou pokožku, takže myslím, že se to jako zlepšilo. A na tělo jsem používala jeden sprchový gel, který byl dobrý, ale teď zase, jak se to všechno zhoršilo, tak už mi nevyhovuje ani ten, takže se budu muset podívat do lékárny na nějaký tedy opravdu dobrý na tu pokožku citlivou. No, pak ještě zajímavý možná je, že se mi zvýšila pigmentace na sluníčku, když tam vlezu, teď jsem zase jako krásně, jak jsem chtěla načerpat vitamin D, že jo, trošku se opálit, protože jsem nějak taková bledá spíš. A vyskakalo mi hrozně moc nových pych, což většinou takhle rychle se mi nikdy nestalo, takže ta pigmentace je mnohem vyšší. A zároveň i hůř teda snáším to sluníčko. Já jsem vždycky byla typ, který se rád natáhnu na několik hodin na ostrý sluníčko. Já to miluju, já mám ráda teplo, takže mě to vůbec nevadí. Ale teď, jak jsem těhotná, tak jsem vyšla ven a fakt jsem tam jako, a to nebylo nějaký extra vedro, teď kolik bylo třeba 20 stupňů a fakt mi nebylo úplně příjemně, musela jsem jít dovnitř. Takže i to vnímám, že člověk je víc citlivý k těm vnějším vlivům. Samozřejmě také změny nálad, klasika. To asi taky každá z nás zná. Já jsem si myslela, že mě se to vyhne, že já úplně v pohodě, ale stává se ze mě furie, jako když mám ty své nálady, hodně se to střídá s tím, že mám pocit, že se všechno může můj muž, chudák to pak někdy odnese, pak zase naopak lítostivou, že prostě brečím kvůli všemu. A pořád se to takhle jako střídá nahoru dolů.
No, ale to je prostě takový běžný, holt s náma sloumají hormony, takže aspoň tam můžeme na něco sníst. Já doufám, že pak se to vrátí zase do normálu. Ještě možná poslední, co mě napadá, je krvácení z nosu. To taky pociťuju trošku víc krvácení z nosu, nebo víc, já jsem předtím skoro vůbec s tím neměla problém a teď pociťuju, že občas mě teče krev z nosu. Pálení žáhy, taky typický, dřív jsem na to netrpěla, nebo ještě předtím, když jsem jedla hodně lepku, tak jsem to na to trpěla, pak jsem to kvůli intoleranci hodně zmírnila, pak to úplně v pohodě vymezila a teď v těhotenství se to zase trošičku začíná objevovat, ale zatím to není nic hroznýho, tak uvidíme. A poslední ještě zrychlený tep. Když jsem v klidu třeba zase něco dělám na počítači nebo si čtu, tak mě najednou začne jako víc, nebo cítím, že mě víc buší srdce, nebo že mám ten tep takový jako rychlejší a i celkově se víc zadýchávám u různých jako aktivit běžných, které jsem normálně dělala, nikdy jsem se nezadýchávala, tak teď jsem cítím, že na ten organismus je to větší nápor. A to se snažím pořád hýbat, takže není to jako, že bych furt ležela doma, ale zkrátka asi opravdu ten organismus se mnohem víc vyčerpává, asi to i s tím souvisí. Tak jo, já už se nechci dál vyčerpat, no, už je toho dost, nechci se dál moc vykecávat, aby to zase nebylo strašně moc dlouhý, protože mám tendence se opravdu jako rozpovídat a pak ty videa by byly na půl hodiny, ale to úplně k tomu není kapacita tady. Takže kdyby něco se napadlo, což mě určitě něco napadne, tak vám to zase hodím do toho článku, kde se můžu víc trošku rozepsat. Takže to, co nebudete mít tady, tak určitě bude v článku. Tak já vám moc děkuji, že jste se podívali na to video. Na příští týden ještě nemám moc promyšlený, o čem budu mluvit, takže ještě uvidím, takže nechte se překvapit. No a já vám přeju, abyste si užili článek a doufám, že jste si užili i tohle video a budu se těšit zase na příští týden. Mějte se krásně. Pa!